Dobrý den, vítám vás u dnešního videa a dnes si uděláme takovou hezkou, takový hezký třpitkový zdobení za použití normálního stavebního gelu a tady tohodle polygelu od Rosalindu, se kterým jsem spokojená, vypadá přirozeně, vypadá hezky. Samozřejmě budeme potřebovat třpitky, já jsem vybrala tady tyto, vypadají hezky, takový svatební. A tady tyhle ty žlutý, takový sluníčkový. Když je ten konec léta, tak toho musíme využít. Takže já se pustím do toho. Naneseme si klasický podkladový gel. Opět vidíte, že pracuju na typech. Tak. Naneseme druhý nehet, tenhle nehet jsem si sama zabrousila, aby byl takový víc do špičky, do té mandličky. A ty to necháme vypéct. Tak, uklidím si podkladový gel a vezmu si stavební. Tady tuhle paletku, kterou používám na zdobení, si dnes použiju jako paletu na míchání barev nebo třpitek. Vezmu si tohle, vyškrábnu si kousíček gelu, dám si ho sem, ještě kousek, tak zde budeme mít jednu barvu, a zde budeme mít druhou. Teď si vezmete klasickou zdobící kuličku nebo co budete chtít na promíchání. Ono je to úplně jedno, se mi zdá. Já si vezmu ty třpitky. Tady tímhle, čím jsem nabírala ten gel, tak můžete použít tohle nebo můžete použít klasický pusher. Je to na vás. Ten je takovej hezky zahnutý. Takže klidně tenhle můžete vzít, já si beru tohle, protože je to menší a bude se mi s tím líp pracovat. A naberu si třpitky, dám si to do toho gelu. Tak, jsou krásný, jemňulinký, vypadají krásně sluníčkově. A teď si je zamíchám do toho gelu. Samozřejmě ze třpitek je borčus, víme to všichni. Tak a tohle bychom měli. Zase očistím si to. A jdeme na druhý třpitky. A opět stejný postup. Naberu třpitky, dám do gelu. Naberu. Tady jich dám o něco víc. A vždycky to rozmíchejte tak, abyste měli krásně tuhou konzistenci. Ono se to sice hůř propeče, takže to tam musíte mít díl v té troubě, ale zase vypadá to nádherně. A zase mícháme, mícháme. Ať se to hezky spojí. Tak. A zase očistíme to, ať tam nic nemáme. A takhle bychom měli namíchaný barvičky. Vypadá to opatleně, ale to vůbec nevadí. To se když tak setře cleanerem. Tak, teďka už se nám vypekly tady tyhle ty dva typy. A ukážeme si dvojí zdobení. Jedno bude zde u volného okraje. A druhé bude zde, kde máte normálně kutikulu, kde máte kůžičku.
a já jsem celá od třpitek, nevadí, to se vysaje, vypere a můžeme jít na to. Já nejdřív začnu tím volným okrajem, vezmu si štětec a tady tuhle sluníčkovou barvu si hezky natápnu a udělám si, jak kdyby okraj Francie. Jak je to hutný, pracuje se s tím doopravdy o něco hůř, ale nevadí, výsledek bude krásný. Takhle si to roztáhnu po nechtu do ztracena. Vůbec nevadí, že nemáte ostré okraje. Ale je potřeba, aby ta špička toho nechtu byla krásně zaplněná. Ono, když se na to kouknete takhle z boku, tak vlastně jde vidět, že je tam taková boulička, to vůbec nevadí. Já to takhle roztáhnu. Tak, ono budeme ještě hodně brousit, hodně sundávat. Takže se toho nebojte, aby to bylo krásně sytý, ty barvy. Nechceme to zaostřit a teď takové hezké syté barvy. Nicméně, teďka to dáme zapéct. Já se jenom otřu štětec. Opět použiju cleaner a všechno to z něho vymáčknu. Jen aby mi to nezaschlo, protože za chvilku mi semka začne svítit sluníčko. Tak. A na druhý třpitky si vezmu tady tento, tenhle klasický, který používám skoro pořád. Je to, myslím, velikost 4. A teď si vezmeme zase ten typ a budeme pro změnu nanášet sem ke kůžičce. Jakože ke kůžičce. Dobrý, aby u té kůžičky pomyslný toho bylo víc. Ať to hezky vypadá, ať se to hezky rozzáří. Tak. A takhle bychom to měli. Jednoduché dáme opět zapíct. Očistím si tady tenhle ten štětec, jelikož ho budu potřebovat na akryl. Očistím si i tu paletku. Protože tu už potřebovat nebudeme. Samozřejmě, holky, kdo chcete šetřit, tak nemusíte toho tam dávat tolik, jako já. Mně šlo o to, aby toho bylo dost, abych nemusela ve videu domíchávat a tak dále. Není to přece jenom fajn. Zbytečně bych zdržovala. Tak, paletku máme čistou. Opět staré zdobení, dám ji dopryč. Mezitím se nám krásně vypekla tato žlutá. Vypadá to moc hezky. Já zkusím změnit světlo, aby to šlo vidět líp. Ovšem nevím, na jakou intenzitu.
takhle to vypadá. Tak. Teď si dám drobet cleaneru. Vezmu si polygel a budeme ťapat, ťapat, ťapat. A vlastně my chceme dosáhnout toho, že ten polygel bude částečně přes ty třpytky. Si vezmu trošinku, ať toho mám víc. Já se omlouvám, že nemluvím, že nic neříkám, ale snažím se to udělat hezké. Tak, samozřejmě můžete použít do té žluté ještě nějaké jinačí větší třpytky. Já jsem je tam nedala, aby to nebylo zbytečně moc připlácané. A myslím si, že už můžeme dát zapíct. Vypadá to takto. Samozřejmě přebytky obrousíme, to je jasná věc. Aby bylo vidět to prolínání té žluté do té růžové. Tak, dáme zapéct. A tady si vezmeme tohle, kde to máme u té kutikuly. A opět zase stejný postup. Naberu polygel. Namočím štěteček. A jedu. Tady je to ovšem jinačí, protože budeme stavět tady tuhle špičku a u té kutikuly to dáme samozřejmě míň, aby třpytky vynikly. Opět pokusíme se to hezky spojit, ty barvičky.
ještě upravíme pár nedokonalostí. A myslím si, že můžeme dát též zapéct. S tímto polygelem je opravdu super pracovat. Doporučuju ho všem, kdo začínáte s polygelem. A je to opět za pár kaček. Odkaz, když tak, najdete v popisku. Každopádně tady na palci si můžete všimnout, že mám něco podobného, co teď dělám, akorát, že jsem použila větší třpytky. A je to samozřejmě menší, ten nehet. Kratší. Tak. Žlutou máme vypečenou. Teď si opět vezmeme pilníček. Já se vezmu tady ten klasický znany. Kočička opět mňouká. Ještě teda musím víc odstranit ten výpotek. A jenom si ten nehet zarovnáme. Tak, aby nikde nebyly žádné hrbolky. Protože kdo by chtěl mít hrbolatý nechty. Tak, teď si vezmu brusný blok. Zahladím úplně ty nejmenší nedokonalosti. Teď tady, kde se to spojilo, tak furt máme takový hrbolek. Nevím, jestli to půjde vidět, ale je tam. Takže já si vezmu stavební gel, vezmu si štěteček a jednoduše celý ten nehet ještě přetřu stavebním gelem. Já vím, je to hrozně moc vrstviček, ale vyplatí se to. Tady, kde mám ten hrbolek, tak si ten gel tam vpravím, aby to bylo krásně zapravené. Tak, opět dáme vypéct. Mezitím tady máme tento nehet. A opět úplně stejný postup. Vezmu si pilník, tam, kde jsou hrbolky, tak je odpiluju. Nebojte se jezdit i přes ty třpytky. Ono jim to vůbec, ale vůbec neuškodí. Tak, vidíme, že je to hrubší. Takže si vezmu brusný blok. A opět, tam, kde nám zůstaly takové nedokonalosti, takové dírky, kráterky, tak opět si vezmu stavební gel, přetřu nehet a do těch hrbolků si lehce
naťupám ten stavební gel. Ať mám ty nechty hezky rovné, ať jsou hezky plynulé. Samozřejmě ty třpytky můžete dát jenom kolem ty kutikuly, jenom trošinku, decentně, aby to vypadalo. Nemusíte jako já do čtvrtky nechtu. Jo. A opět dáme zapéct. A teď už se nám vypekl tady tenhle ten žlutý nehet. Takže já si vezmu. Mám novej top coat. Je to od Nany a už jsem ho zkoušela. Vypadá moc hezky. Až mě to překvapilo. A nanesu si to po celém nechtu pečlivě, ať vyniknou ty třpitečky, ať se to hezky třpití, protože tady tyhle ty topy vlastně krásně rozzáří ten nehet. Tak. A můžeme dát zapéct. Vidíte, že se to hezky prolíná, že to vypadá moc hezky. Samozřejmě, kdyby tam byly větší třpitky, líp to vynikne. Jo? Bude to, jako to mám já na palci, že to bude hezky splývat. Tak, dávám zapéct. Zde mám tady tenhle nehet. Jsou to takový nude barvičky. Pokud chcete se s tím ještě vyhrát, tak můžete udělat takový hezký baby boom na tom volném okraji. Já ho dneska dělat nebudu, na to udělám jinačí video, kde si ukážeme práci s houbičkou, jak to dělat, jak to pořádně rozetřít, jak to pořádně rozťupat. Tak, opět si tam nanesu top coat. Krásně se to leskne. A opět dám zapéct. Tady tenhle top coat je bez výpotku, takže je paráda. A tady vlastně už máme výsledek. Je to rychlý. Máte nehet ani ne za 10 minut hotovej. A vypadá to moc hezky. Takhle, když zakryju to světlo, tak to dá líp vidět. Že se to doopravdy třpití. A je to hezký takový letní zdobeníčko. Takže to máme tenhle nehet. Ještě počkáme na ten druhý. Mezitím si opět tady uklidím salvu třpitek. Třpitky jsou krásný zdobení, ale musíte počítat s tím, že je budete mít úplně všude. Já osobně jich mám teďka plný kufr, aniž bych chtěla, takže paráda. Tak a zde máme druhý nehet, opět vypadá hezky, je tam vidět přechod. Takže si myslím, že super čupr a teď se s vámi rozloučím. Myslím si, že tady tohle video je už i tak dlouhý. Chtěla jsem vám říct ještě dalších 10 000 věcí, ale to už bychom nestíhali vůbec nic. Takže mějte se hezky, užívejte zbyteček léta. A pokud vás moje video zaujalo, tak mi neváhejte dát like a odběr. Každopádně budu se těšit u dalšího videa. Naschle!